Dneska se podíváme na krabičku, takovou malinkou, hezkou, sympatickou. Je to case od Silverstoneu na mini ITX desky. Takže jdeme dovnitř. Emanuel. Zde máme něco. Ještě tady máme kabel. To nepoznám vůbec, tohle. Bude asi něco na předek, na to se podíváme později. Už to mi nic neříká, tohle. No, tady máme nožičky a šroubky. Spíš i nějaký uchyt na kabel, nebo něco na ten způsob. Takže vepředu větrák. Power, reset, USB, zvuk. Zřejmě štěrbina na malou optickou mechaniku notebookovou. Na spodek potom přijdou ty nožičky. No a zadek tady vidíme 80+, to bude od zdroje, dvě pozice, no a prostor pro IO blok základní desky. Je to takový trošku provzdušněný malinko, akorát teda to působí takovým trochu papírovým dojmem. No nic, rozeberem to. Užijem high-tech cajk. No, tak. Takový prolisy. Důvod mi trošku uniká, ale tohle teda není úplně tak, jak bych si to představoval, ale to je jedno. Se dovnitř. Takže nahoře tam je to jasný. Tam je to místo pro tu mechaniku. To se evidentně musí vyloupnout, že je nezvratný proces. Tak. Tady máme vevnitř ten vrtulník. Dráty od zdroje. Hezky smotaný s drátama od toho zbytku, co tady je. Pak to má nějaký. Tak. Máme tady AC97 a HD audio, což je výhoda. Pak je tady samozřejmě přípojka na USBčka. No a takový ty různý standardní dráty, že jo. Tohle je evidentně na 3,5 palcový pevný disk. To je nějaký dedikovaný místo pro 2,5-palcovej. Nevypadá to. No, možná tady nahoře. Zdroj. Takhle, Silverstone. Papír říká, co si o 450 W. No. Tak tam zkusíme dát destičku nějakou. Tady máme přichystanou takovou sympatickou platformičku. Tohle je Gigabyte GAH67N USB 3/B3, což je úplně krásná mini ITX deska. Tohle tam nepatří. To je na testování mimo. No a vlastně uvnitř už máme nainstalovaný procesor Core i3-2105. Tak to tam pojďme namontovat. Thank you.
ten důvod, proč jsme udělali tohleto, spočívá v tom, že třeba vydat celý tenhle ten blok. To místo na pevný disk, velký. No a nastane čáry Mary Fuk. Na celý tohleto krásně takhle. A my můžeme udělat to, že tadyhle do toho místečka namontujeme SSDčko. Máme tady nádherně nečitelný Intel SSD 160 GB. Takhle hezky přijde a zamontujeme to. Tak SSDčko tam máme. Můžeme to tam vrátit zpátky. Tak, to bychom měli předek. Tam můžeme začít ládovat ty kabely. To je trochu složitější, protože ten je na druhé straně. Akorát zajistit nějakým způsobem, aby tam ty kabely nepřekážely moc. Potřebovat tohle, jedno z toho teda, protože to je dvojiťák, to je 8-pinový napájení procesoru, což si myslím, že je u mini ITX desek až skoro overkill. To tam nějak našmoustáme. Asi největší problém tam ty kabely uspořádat tak, aby to vypadalo trošku k světu. Vypadalo to, jak když to vyrobilo nějaký prase. Což se mi asi stejně nepovede. No, tohle vypadá ještě tak jako celkem, no. Pyšnej na to nejsem, ale co se dá dělat. Tak, napájení PCI Express grafik 8 plus 6, to je asi taky hodně celkem, ale vzhledem k tomu, že třeba zrovna tahle deska má plnotučný PCI Express 16 slot, takže by se to eventuálně i využít dalo pro nějakou nadupanou grafiku, takže jako tyhletý krabičky se dá dát poměrně hodně. Tohle asi nebudeme potřebovat vůbec, to jsou klasický Molexy Legacy drát, tak to někam vyhodíme a určitě budeme potřebovat SATA na to SSDčko. Kudy tudy cestička, kruci písek. Takže takhle. Tam nějak takhle zapíchnout, tak tam pojďme můžu nechmoustat, to se vůbec nic nestane špatného. A je to tam. Super zelený, tak. Udělám taky někam nachmoustám. Taky nebudu už potřebovat nikde. SATA mechaniku nebo vůbec nějakou optiku, to tady bohužel zrovna nemáme. Tohle všechno můžeme klidně nechat tady nahoře. Na chvíli, že to opravdu nebude potřebovat. To nikdo neuvidí. Ještě musím každopádně zapojit tadyhle ty záležitosti. Musíme to nějak zavřít. Budeme doufat, že nám tam nikde nebude žádný kabel drkat o větrak. Tak, tady budeme zase předstírat, že to tam není, jo? Teď ten papír.
papír na to správně nasadit. Na poprvé ne, takže ne. Já myslel, že už výrobci z těch skříní, kdy člověk potřebuje 4 ruce na to, aby to správně usadil, vyrostly, a ono ne. Asi dobrý. Tak, teď už je to fajn. Tak, zbývá dořešit tato legrace. Tam to jako patří, to tok. To bude nejspíš... pasovat sem. Tady je vlastně ještě vecpod další nějaká takováhle díra. Možná, kdyby se vám nelíbil nápis Silverstone, tak si tam dáte nic, nebo já nevím, jako. No si jo, tak. No nebudeme řešit, to necháme, jak to je. No a jdem to zkusit zapnout. Pojeli jsme si měřák. Vypnutý stav, vidím dobře 2,1 W. Tak to zapnem. Modře svítí celý tohleto, celý power tlačítko. Modře bliká i hydrauletka. Což není úplně dobrý, že to svítí docela dost. Asi by bylo dobré tam dát i nějakou klávesnici s myší. Takže větrák nám nasává. Od zdroje nám větrák vyfokuje. No, vypadá to dobře. Hlučnost teda by mohla být lepší, ale tam hodně dělá tenhle ten větrák. Samozřejmě taky větrák od zdroje. A klidová spotřeba vypadá něco jako 28 W. Až 30, podle toho, co se zrovna děje. To není úplně špatný, si myslím. Tak to vypneme.